Zdravím všechny u 5. dílu z našeho let's play na hru Pokémon Black to Randomizer Nuzlocke, kde končíme vlastně tam, kde jsme předtím, ne. Já jsem to řekl zase. Kde začínáme tam, kde jsme předtím končili. Jsme tady ve Virbank komplexu a tak tady asi neprojdeme. Chápete, stromečky, my prostě nemůžeme ucházet stromečky. Ale vypadá to, že se nikam takhle tak nedostanu. Tak to hřiby se vrhneme rovnou na to. Nevím, co dneska stihneme, jestli jenom tady tohleto. Chtěl bych i teda jít hnedka na stadion, ale to uvidíme. Hej, ty trenére. Vypadá to, že máš hodně energie. Máš hodně energetické pokémony s sebou. Můžeš se tě zeptat na... Můžu tě o něco požádat? Potřebuju tyhle ty pracovníky... Potřebuji nemotivovat tady tyhle ty pracovníky. Co ty na to? Pomůžeš chlápkovi, že jo? Jo, přesně to jsem chtěl slyšet. Máme nějaké nové pracovníky v komplexu? Mám prostě něco s těmi třeba udělat. Mám zvýšit efektivitu jejich práce. Jo, zapomněl jsem udělat před začátek. Trochu jsem expil, šel jsem na tamtu rutu. Takže Ruzly level 18. Sakra. Pout Meditate Detect Double Slap. Protože jsem Dement Double Slap zaměnil za Fake Out, který jsem měl, a to bylo docela chyba, protože Fake Out je dobrý útok. A Blue Poison Sting Scratch Fury Swipes Double Kick. OK. Ta Ruzly je strašně slabá. Tak problém je, že na 21. úrovni se naučí Swift, což je docela v pohodě útok. A nějaký bojový se naučí až na 29. úrovni. Ještě k tomu se vyvíjí až na 50. úrovni. Takže mám docela pochyby, že to s ním vůbec zvládneme tak daleko. OK. Tady myslím si, že Virbank Complex... To je to celé, takže... Virbank Complex... Jo, v tom případě... Pokémono, co když máme, tak to asi nic. OK. Takže co ty? Dobře, čas, pokémně soube, jdeme začít. Jdeme na to. Dementního, OK. Oni se prostě nemůžou vymyslet nějaké dobré hlášky, když tady vyzvou toho jediného trenéra, který tady je. Protože nikdo jiný tady nechodí. OK, Intimidate. Já mám strašně strach teď, když to důvěl. Já se fakt bojím, že o někoho zase přijde, a to bych fakt nechtěl. Tak Double Slap hnedka. Aspoň jeden útok jakýkoliv by měl přežít. Měla. To je strašně slabý. Bože, to já asi budu fakt používat jenom tu. Tak je Pound. To je taky slabý. A Spark Kultura. Ty vole. OK. Že paralýze plus 30 damage, no tak to je fakt strašná prdel. Oh, bože. On je elektrický typ, to znamená jako Torhazora. 13. To ještě ujde. Tak Poison Sting nebo Double Kick. Kolik dá Double Kick? To je v pohodě. Charge, super. Snad budeme rychlejší a tenhle ten double kick by už to měl zničit. Nejde special defense, takže... Jo, super. No a pak ta Ruzly tam je strašně sere. Ona je hodně slabá. Ale nechte si mi hodit do pocket centra, takže... To asi naplácám nějaké chemikálie. A nebo ji prostě hnedka budu vyměnit, to jako... Chceš po mně něco? Hej! Ty máš s sebou pokerik, že jo? Slyšel jsem něco úžasného, jako funkci habit list. A můžeš to se na to podívat, jako jací pokémoni žijí tady v komplexu? Ty nemáš habit list na komplex vyplněný. OK. Vůbec, jo? Budeš mít fakt vůbec, a? To vsadím, že ne. No, Makakunu. Tak.
Otázka je, jestli to Parlezano a Ruzli zvládne. Proti Kakuně, která má jenom Hara. Takže no, tak to asi tak radši změním, protože to bylo na dlouho. No, docela v pohodě damage. Super jako na to, že je to Kakuna. Čtyřikrát, tak ještě jednou. A ty vole, že je Kakuna rychlejší než... to bolí. Měl jsem mě paralizát. Já jsem jí fakt měl vylečit, ale nějak se mi do toho nechce. No, dobrý critical. Super. 203 XP, to jde. Jakže se jmenuje? Lady Daisy? Já jsem zapomněl, jak se jmenuje, to je drapný. Je tady něco? Často bere. To často. Už ani nevím, na co často přesně je. Hej, co ty tady? O, moje znalost přetéká. No, teď naschlepa, ne? Idiot. Tady Max Ether. To fajn, hodí se. Flygon! Já bych chtěl jednoho Flygona domů. To je úplně úžasný Pokémon. A mimochodem tady přesně ten Pokémon, z kterého vymyslel Flygon své jméno. To on jednou i říkal, že jsi to odvěděl od Pokémona. Nic extra. Chci domů. Jako teďka jsem doma akorát, ne v Pokémonech. Jsem docela daleko od domova, budu ještě dále. Já jsem si pak měl kopit ty repely. Linu, aha. Já jsem říkal Linu, tak jako co dělám. Já pak bych měl tu Ruzli vylečit, no ale nechce se mi do toho moc. Jsme další člověk, já nevím, co jim mám říkat, tak jako... Jdeme si pokecat. Smokestack. Víte, já to nebudu číst, to je prostě nějaká blbost, jakože... Kdyhle, co mu je? To je podivín, ty vole. Aha, Ether mi dal. Tak jsem si jistý, že to, co by mi měl původně dát, by bylo mnohem lepší, ok. Tak jo. Mimochodem tenhle ten komplex a celkově Virbank City mi strašně připomíná Ostravu. Já to tady mám rád. Takové, chápete, nečisté, všude smog a tak. Aha, on je tam zase, takže to, kdybychom pořád tak chodili, tak nám něco pořád bude dávat. V pohodě. Ty jsem si pracovníku, že jo? Jo, drž hubu. Chceš bojovat. Okej. Okay. Worker Mitchell. Belusum. Jako, já různě nebudu používat, to je prostě smrt. Jdeme na to blue. To už chci mít co nejdříve z piku. Se nedej. Poison Stink. To by mělo být efektivní na travního Pokémona. Co to děláš? Idiote. A tak je to efektivní, je to strašně slabé, okay. Tak už vím, co nebudu dělat. Na Sky, Double Kick, Fierce Vibes. Zkusíme ten Double Kick, ale ten nás moc silný. To bude otravný. Jako léčí se trochu, ale pořád se to léčí. Tady tohle, ten další Double Kick. No, jo, jo, zabije s tím poisonem. Speed 7. OK. Super, to by byl první. A co dal? Ruzle 19. Fajn. Coolfish. Konec, že bych měl něco, s čím to může zabít.
Na blokejku možná. Tak jo. Tak to, tak to je hodně slabý. Jak na to? Zkusit to otrávit možná, to by se hodilo. Pokud to vůbec jde otrávit, to bych vyšel. Já nevím, jestli je to vodní nebo vodní jedový. Na paralýza. Bych ho měl, měl vylečit z té paralýzy, jinak se mi to nechce. Ale měl bych. Tady by mám na to něco. Tak si vystavit paralýzy. No tak. To si fakt nemusel. Fury Spikes? Jo. To bude asi lepší než ten. O. Tak slabý. Já potřebuji nějaký silnější útok, to pak. No mě otrávit nemůžeš, myslím. Doufám. Jako otrava tady už není tak špatná jako v předchozích generacích, kde se vlastně ta otrava i z kroky počítal, že každé 3 kroky to vzalo 1 HP. Takže to bylo asi to poslední, co jste většinou v Nuzlocke udělali. Protože můžete jít do Pokécentra a někdy ani nemusíte mít do sebe antidot nebo nějaké pečabery. Nebo cokoliv. Čežiši, to se nedá zabít. Pořád to jenom dává Harden. Ten poison sting aspoň. To vůbec není efektivní, popravdě. To vzalo tak ani na 1 HP a teďka critical. No tak. Ok, ne, nebudu nic riskovat. Tak. Potion, já jsem si koupil super potiony, ale nechce se mi to někdo vnitvat, takže... Bylo to docela drahé, jsem skoupil 4 a měl jsem už jen 1000. No ježišmarja, fakt už teďka tě nemůžu trefit, asi ještě jednu zmenší. Ok, ok. Scratch udělá více? Ne, ne, neudělá více. Tak tohle bude ještě hodně dlouhý souboj. A Fury Swipes pořád mý. Jak to mám uzavřít, když ho nemůžu trefit? Mě to prostě netrefí. Ten Fury Swipes nikdy netrefí. Je to fakt? To je taková hovadina. Tak ještě jednou, naposledy. A zase se vyhnu. To je takový dojeb. On celý... To je tak hnusný Pokémon, abych ho zničil. Úplně vyhladil do posledního. Dává za 5, za 10 kritikál, dává pořád kritikál, no tak to je. Co to je? 80, no tak se to těch 50. Nechce se mi do toho, ale jinak to neporazí. Ok. No scratch, tak ten double kick nic neudělal, tak jenom scratchovat, ale pořád se vyhýbá. Ok, tak já tady tohoto zrychlím. Protože na to fakt nemám náladu. Stejně jenom mačkám. Scratch. Ještě víc hardnu, prosím. Už to bude, už 2 hity, pokud to trefím. Ne, netrefil jsem. 27 HP. 22 HP. 17. Poslední hit teďka, poslední. Ale ne, to nebudu riskovat. Oranberry, no, tak to není nejchytřejší, protože... A jo, tak v pohodě, scratch. No. Díky! 172 expo, to mělo být tak 1720. Tenhle ten zápas nám zabral tak asi 5, no já nevím, hodně. Jo jo, padej do práce. Ok, běžíme.
to zase tomu to zrychlení. Neměl bych to použít, je to takové hnusné potom a navíc to zní potom příšerně. Já to teda jakože neslyším, ale vím, že to zní příšerně, takže za to se omlouvám. Ale jinak bychom to vůbec nějak nezvládli. Fajn. Teďka už to nechám takhle. Chci kolo. Potřebuju to kolo, musím se najít, kde sežnu kolo. Ok, teďka potřebujeme toho druhého pracovníka, potom ještě jednoho. Prosím, žádné quillfishe, prosím. Jo, další je tam dole. Ok. Jsem se skočil. Moje bože, to já to ani neumím hrát. Ok, tak. Teďka jenom pomalu. Tak. Zatím to vychází. Další je to. Ne, to není. To není pracovník. Aha, jsem posral. Nevadí. I tak jsou to XP a XP potřebujeme. Kolik máš? Máš jednoho Pokémona a koho máš? Garbodora. Dokud ten má Dragon Rage, beru to. Je to jedový. No jo. To je bez slabý prostě. A teda si bude slabý úplně všechno, co použijá Ruzli. Ne. Zmrde. A bude to 6. Ok. Si vyčijeme na hlu. No počkat, pokud můžeme umít, může nebo nemůže otrávit? Já nevím totiž. Já asi vím, může sice, je to jedový typ, ale tak ok, je to jedový typ. Garbodor, takže double kick. Vy neměl nějaký speciální hned. Až na to, že je to strašně slabý. A není to efektivní právě? Aha, jsem nevěděl. More you know. Více toxic spike tam asi být nemůže. Takže scratch, fear swipes, fear swipes. Jo, to už jde. A ježiši. To je travič. To je letos. Ještě jeden pro... Asi nemůže dát více, že? Asi to pletu s tím double slapem, který můžu dát 2 až 5. Logicky. Double slap. Jo, je to role. Kolik expů? To by mě mohlo být 196, ale nic. Ale doufat jsem mohl. Tak ale kde se ženu toho posledního? No ty posledního jakože. Protože jeden je tady. Aha, no tak. Jo, krásná zeď, že jo. Se mnou boj, prosím, neměj quillfishe, ani nic mám minimalize a harden a cokoliv dalšího. Gabajt. Tak tady se kurva uklidníme, ok? Tady se uklidníme. Budeme chillovat a nebudeme mít Dragon Age, ok? Prosím. A co asi čekají, že tady mám dělat? Můžu double kick, ale to nezabije na jeden hit. To... Hej, to jsou, tam jsou, to jsou kombi. Sendo tak, super. Sice, no to není super. Mohl dát třeba něco, co nic nedělá. Nemuselo to být na Sendo tak, ale... Rychle, musí to být fakt rychle. A to je slabý. Je... No critical sice, ale... Ne. Ten Dragon Range příště vynech, ok? Já se fakt bojím, to je z toho mám strach úplně se s tou klepu. Tak teďka zase cokoliv jiného než Dragon Range, ok?
okej? Okay? Cokoliv jiného. Sedat tak, perfektně. Nebo kick. Na... Okej. Okay. Nebudu riskovat. Použijeme Super Potion zase. To je náš poslední Super Potion. A kdy to byl dojeb, kdyby měl jít dalšího dračího Pokémona. Teďka já už ani nic netrefím, když mám 3 sendy taky. Než bych měl... Do prdele! A teďka už mě mám s celým Monadelem. Ok, tak... Snad teďka raz zase... Jo... Prosím. To jsem mohl ukončit už dříve, měl bych pořád další 2 super potiony asi, ale... Dračí Pokémoni, to jsou... No, tohle to jsem zrovna nepotřeboval, protože já jsem jedový a Kirill je psychická. To jsem mám minfu, zase ten by dostal z toho pojdu. Trace, rivalry. Tak co teď? Měl bych radši vyléčit. A potom si nakoupit něco. Okay. Zase tenhle díl asi přetáhnu, protože potřebuju Confusion, Flutora. Jo, to je v pohodě. To sneseme. Takže Fury Swipes, jo. Tenhle díl asi zase přetáhnu, protože chci ten komplex si vyřídit. Teďka máme 22. minutu a ještě se tenhle ten co by se asi tak další minutu protáhne. Ty vole, ne, ten se na tak, ty nesmím z toho. Zvláště pokud budu použitý třikrát, já to zase zrychlím tady, bude to znít fakt hrozně akorát, já to chci co nejdříve. To je blbý, to je blbý. Sice dávám málo, ale pokud já to budu misovat dále, tak to bude docela dost. Ale jo, tohle je silný, super. Stačilo jenom jednou použít a hotovo. Na poprvý. Ok, jasně, jdi pracovat. Drbur. A jeden poslední, vidíš? Jeden byl nahoře, další byl tam. Ještě jeden tady je. Ale kde? Kde je ten poslední? Free. 3. Tak. Jo, asi tady dole, že jo? Jo, přesně tak. Tak co máme tady? Moonstone, prosím. Willowis. To není k zahození. Bude asi lepší teďka zase vyléčit. To je ale čím? Čím vyléčit? Oldga to... Já fakt nic na vyléčení. Jo, asi nejlepší teďka bude prostě se vrátit do Pokécentra, všechno vyléčit. A vrátíme se ještě tady. Rychle. Jo, držu mu. Mě ta růzli fakt strašně sere, že ona je slabá. To já nevím, jak si s tím poradím na stadioně. Protože tam bude už docela více. To bude obtížnější. Ta blue to bude se zvládat sama úplně. No, to není moc hezký. No bože, tak hezký výlet, čau jo. Máš pracovat více. Ale teď chceš bojovat, no okej. Takže co? Já jsem si zapomněl koupit nějaké potiony, ale čím čára zvládneme. Dokud to nebude mít target range. To bych mohl zvládnout tady se různě. Tak double slap rovnou. A je to je docela silný. A jenom dvakrát, clear. V pohodě?
Jo, v pohodě. Dokud to nesnižuje útok, tak je to v pohodě. Protože defense je v téhle... Jo! Jenom pět. A ten druhý. Ten druhý snad to nebude mít Dragon Age. Fakt to je ten... To je můj největší nepřítel v začátcích na zloke, protože... Hunchcrow. Ten double kick tam bude ani ne moc efektivní. Protože je to v letající a to je zároveň temný, takže... A krapone. Tak double kick zkusím, jak to dá. Ah, v pohodě. Vím, tak. No, to je snad světelný 12. To můžeme ukončit. A škoda, že, to, no, že tam nebyl kritikál. Pursuit, v pohodě. Jo. Easy cutka. 334 a jdeme si pro odměnu. A snad bude hodně dobrá. Jo, dobrý. Naschle. Ne, tady se mnou muselo padat. Hej ty. Hej, už udělal jsi to, že jo? A tohle je moje poděkování, Rock Smash. To jsem zrovna nechtěl, ale okej. Okej, Rock Smash je bojový typ, bojový útok, takže to se náhodou vlastně bude hodit. To ještě teďka dáme. Back. Tady Rock Smash, use. 40 to dává. Tak, Ruzly. Se konečně naučím bojový útok. A místo čeho? Zvýšení útoku je docela v pohodě. Detekt se bude hodit. Tak kolik dává pound? Pound 40. Ten double slap může dát celo dost, ale... No. Ne. Double slap. Jsem zase udělal nějakou bytomost. Nevadí. A tady tímhletím bych to asi ukončil. Díky za zhlédnutí tohoto dílu, doufám, že se vám líbil a zase u dalšího videa.